Zdravím všechny diváky a divačky u nového videa na mém kanále. Jelikož je tu advent a jsou tu pomalu Vánoce, tak je asi správná doba natočit nějaké vánoční video. A jelikož máte rádi rekordy z Guinnessovy knihy rekordů, řekl jsem si, že díl těchto rekordů bude speciální. Kromě toho, že je vánoční, tak vám ukážu ne 10, ne 20, ale rovnou 30 rekordů. Není však čas ztrácet čas a jdeme rovnou na to. Jako první začneme s velmi výrazným symbolem Vánoc, hlavně v zahraničí, Santou Clausem. Nejdelší seznam pro Santu shromáždili čínské společnosti Peking Hyundai a Mohe Tourism Bureau roku 2017. Celkem 124 969 přání. Nejrychlejší nasazení kostýmu Santa Clause se podařilo Němci jménem André Ortolf za 30,94 sekund. Brian Lang z Philadelphia za 2 hodiny, 54 minut a 2 sekundy uběhl nejrychlejší maraton v santovském kostýmu a 18 112 santů udělali největší shromáždění lidí oblečených jako Santa Claus v Indii. Pro Vánoce jsou i typické sladkosti, cukroví a další pokrmy. Největší šálek plný 4816,6 litrů kaká vyrobili v Mexiku. YouTuber LA Beats zase nejrychleji snědl všechny čokolády z adventního kalendáře za 1 minutu a 27,84 sekund. Největší 9,6 kg vážící vánoční večeři sám snědl Brit Doug Inn. John Litwich z USA se může chlubit největší perníkovou vesnicí z 1251 domů. Největší 2,5 tunovou vánočku upekli v Kanadě a nejrozměrnější perníkovou chaloupku postavili v Texasu. Měla objem 1110 metrů krychlových. Většina z nás si domů také dává vánoční stromek a je jedno, jestli umělý či živý. Nejvíce světel na vánočním stromku zářilo v Japonsku, celkem 580 806 světel. Mexičané se mohou chlubit dalším rekordem, tentokrát tím největším vánočním stromem. Byl vysoký 110,32 metrů a široký 35 metrů. Více se o něm dozvíte ve videu o největších vánočních stromech. Nejnákladněji vyzdobený vánoční strom vyzdobili v Abu Dhabi v Emirátech za 11 026 900 dolarů neboli za 253 618 700 korun. Nejvíce vánočních stromků za 2 minuty nasekala Erin Lavo, celkem 27. Malý, ale nejstarší vánoční strom má rodina Parkerů z Británie již 132 let a největší lidský vánoční strom byl seskupen 4030 lidmi z Číny. Na stromku Číny doma nesmí chybět různé vánoční ozdoby. Nejvíce párů pod melím se líbilo ve Floridě, ve městě Kissimmee, 224 párů. Největší adventní věnec se nachází na poli ve Švýcarsku a má v průměru 119,7 metrů. Největší vánoční punčochu dopletli v Itálii do délky 51 metrů a nejvyšší vánoční svíci mají na svědomí Harry Tegdo. Ano, opět Mexičané, konkrétně postavil Sergio Rodriguez Villarreal ze skleněných zrcadel a měřila 3,9 metrů. A aby byl seznam úplný, nesměl jsem vynechat i nějaké české rekordy a kuriozity. Ve městě Kadaň vytvořili nejdelší český papírový řetěz, který měřil 40 kilometrů. Největší vánoční ozdobu ze slámy upletl Jaroslav Vejvar z Rakvic z 1800 metrů slámy. Nejdelší prskavka měřila 2,5 metrů a dokázala prskat přes 17 minut. Manželé Čechovi ze Zlína zase nejdéle uchovali vánoční stromek od 24. prosince 98 až do 24. prosince 99. Jehličí sice bylo uschlé, ale neopadalo. A nejstarší dochovanou vánoční kolekci vlastní Ladislava Krejnerová z Říčan a pochází z roku 1938. Nyní to, co se nedá zařadit do předchozích kategorií. Nejvíce sněhuláků za jednu hodinu, respektive 2036 sněhuláků, postavili lidé z japonského Hokkaida.
Nejdražší vánoční pohlednice byla vydražena na 20 000 liber, přibližně za 890 000 korun. Největší skupina, celkem 25 272 koledníků, postihla Nigérii. Největším vánočním darem v historii byla socha svobody od Francouzů Američanům a zakončíme to nejprodávanější vánoční písní, která je White Christmas od Binga Crosbyho. Dámy a pánové, je mi líto, ale už jsme zase na konci videa. Jsem rád, pokud jste dokoukali až do konce. Chcete-li vědět, kdy vyjde další video, sledujte můj Instagram a tam se dozvíte pár dní předem, kdy bude další video. Zatím se mějte a šťastné a veselé!